Jo, byla jsem trochu, že si chci spravit chuť, že jako nechtěla jsem pokračovat v tom, co jsem hrála včera, sice servis byl více méně stejný, ale tak zase jsem si pomohla vítěznýma míčema, jelikož jsem na něj měla čas. No, tak čekala jsem, že bude hrát trošičku rychleji, že budou větší výměny a že vlastně nebudu mít tolik času na to vlastně udělat tolik winrů, řekněme, takže to jsem se na to přizpůsobila dobře, že jsem vlastně já musela být ta, co to zabije. Měla jsem spoustu času a spoustu prostoru na to ty vítězné míče dávat, ale samozřejmě taky není jednoduchý vlastně z těch lehčích míčů je dát ty vítězné míče, takže tím jsem asi ten zápas vyhrála dneska. To se teď vždycky tak říká, že aspoň to, co minulý rok, ale samozřejmě chci tenhle turnaj vyhrát, což je jasný, s tím jsem tady šla. Je to daleko dva zápasy, je to blízko dva zápasy, takže hlavně chci hrát tak jak dneska. Myslím, že je to moje hra, takže i kdybych jako nehrála, nebo i kdybych prohrála, tak stejně, že jo, nic víc bych nemohla s tím udělat. Jste vlastně včera hrála i v jiném outfitu, jste hrála, protože dneska jste změnila. Bylo to něco, že většinou se ten turnaj hraje jako ve stejným hrajou hráčky, tak si třeba i ten výkon, aby byl jiný, oni to zahlavili. Ne, Yonex dal dvě barvy, takže to tak nějak kombinuju, ale včera jsem se inspirovala filmy Barbie, asi myslím, takže dneska zase něčím jiným, takže zítra bude takový mix možná.